Na předchozím videu jsme se seznámili s číselnou osou a mluvili jsme o množině přirozených čísel. Řekli jsme, že jsou to čísla, která označují množství nějakých celých objektů a domluvili jsme se, že nebudeme říkat, že nula je přirozené číslo a že množinu všech přirozených čísel budeme značit takovýmhle speciálním tučným n. A položili jsme si také otázku, jestli na číselné ose tady v intervalu mezi nulou a jedničkou leží ještě nějaká čísla. Jestli tam leží nějaká čísla, která vy dobře znáte. Odpověď je samozřejmě ano. Leží tam čísla, neleží tam králík, kapr a ježek. To by vás překvapilo, ale to, že tam leží čísla, to vás určitě nepřekvapí. A my jsme si řekli, že číslo 1 budeme chápat jako množství, které označují jeden celek. Představme si, že to je třeba jeden koláč, tady doprostřed si dám nějakou rozinku, to se mi úplně nepodařilo, doprostřed zlepším se, doprostřed si dám nějaký puntík a vy, když máte hlad a ten koláč by byl fakt velký, tak si někdy řeknete, že byste ho nechtěli sníst celý, ale že byste chtěli sníst nějakou jeho část. A tu část dokážete označit číslem. Sníte ho třeba půlku a říkáte, tak víme, co to je půlka koláče, rozkrojím si ho na půl a toto bude, to vybarvené bude půlka koláče a říkáte, dám si půlku, nebo když to řeknu pořádně, řeknu, dám si jednu polovinu koláče. No ale jedna polovina, to je číslo, které označuje nějaké množství a vy dobře víte, jaké. To je množství takové, že s celého, ať je to, co je to, koláče, auta, slona, si vezme polovinu. To je číslo jedna polovina. A kde ho najdeme na číselné ose? Já říkám, že to číslo říká, že máme půlit, ať je to cokoliv, tak my rozpůlíme tady tu úsečku, která je označena od nuly do jedné a přesně v polovině té vzdálenosti vyznačím obraz čísla jedna polovina. Tím, že jsem to zanesla na číselnou osu, už je to pro mě jenom číslo a už nemyslím na to jedna polovina, čeho to je, je to prostě číslo jedna polovina. Víte ještě o nějakém čísle a dokážete říct, kde by bylo na té číselné ose v porovnání s jednou polovinou vlevo, vpravo? No ještě bych ten koláč mohla rozdělit třeba na čtvrtiny, že jo? Tak to bych udělala tak, že bych ho rozdělila na 4 stejné dílky a chtěla bych třeba sníst nebo někomu dát tady ten vypuntíkovaný dílek. A říkala bych, tohle je čtvrtka koláče. A to číslo, které odpovídá tomu množství, je jedna čtvrtina. Jedna čtvrtina. A ta říká, že půlku rozdělím na půl, takže bych ho na číselnou osu nanesla sem, vlevo od jedné poloviny, protože jedna čtvrtina je míň než jedna polovina. A kam přesně? Přesně na půl cesty mezi nulou a jednou polovinou. A nepřekvapí vás, že ten koláč dokážete rozdělit třeba na 3 díly, na 5 dílů, na 150 000 dílů a pořád by tomu množství toho jednoho dílku odpovídalo nějaké číslo a to číslo by bylo někde mezi nulou a jedničkou, protože dělíte celý koláč. No a potom ještě je otázka, jestli je mezi něco mezi jedničkou a dvojkou. No ano, přirozeně je. Taky by se mohlo stát, že babička upekla dva koláče, jeden malý a jeden velký a vy sníte jeden celý koláč a ještě polovinu toho většího, takže k jedničce bych přidala jednu polovinu a tady bych udělala tu značku přesně mezi jedničkou a dvojkou a kolik je to těch polovin? Podívejte, to byla. A teď tady nezáleží, uvědomte si, nezáleží na tom, jak je ten koláč velký nebo malý. Ta jedna polovina je číslo a je jedno, že tady ta jedna polovina je jinak velká a je to jedna polovina něčeho jiného. Ale já se ptám, kolik polovin koláče se sní a to by byla
jedna polovina, dvě poloviny, tři poloviny. Takže tady by bylo číslo tři poloviny. A my počítáme v takzvané desítkové soustavě. Desítková soustava a desetinná čísla se nemenují desítková a desetinná jen tak pro nic za nic, ale důležitou roli tam hraje právě číslo 10. Co je na čísle 10 v desítkové soustavě to zajímavé? No když počítáme, tak počítáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a pak se něco stane. Co se stane? Stane se 11. Jo, dobrý. Ale co se to stalo? My jsme začali počítat od znova. 10, 11, 2, 3, 4, 12, 13, 14, 15. Pokračujeme dál. A když se dostaneme k další desítce, 19, tak tu novou desítku nazveme 20 a zase znova. 1, 2, 3, 4, 21, 2, 3, 4. Takže počítáme zase znova. A to je charakteristická vlastnost desítkové soustavy. A ta desítkovost a ta desítka se nám hodí i při dělení těch čísel od 0 do 1 nebo na jakémkoliv jiném intervalu, který máme úplně kdekoliv na číselné ose. A tak, jak zavádíme desítky, stovky, tisíce, desetitisíce, statisíce, miliony a tak dál, tak stejným způsobem zavádíme desetinná čísla. A to tak, že tu úsečku od 0 do 1 na číselné ose si rozdělíme právě na 10 dílků. A proto se ta čísla jmenují desetinná nulu. Si takhle nazoomuju, to dobře znáte, že jste zvyklí přibližovat, oddalovat fotky, tak já si teďka nazoomuju tady ten interval od 0 do 1 tímto způsobem. A tady budu mít teda nulu na číselné ose, tady budu mít jedničku, stejně tak, jak předtím ta číselná osa se smrskla a bylo tam třeba nula a první bodík byl stovka, tak teď tady mám nulu a tady jedničku, takže jsem se posunula jiným směrem a rozdělím tu číselnou osu přesně na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dílků mezi nulou a jedničkou. A když něco dělím třeba na 4 dílky, jak už to tu bylo, tak říkám, že jeden dílek je 1/4, když na 5 dílků říkám 1/5 a když na 10 dílků, tak říkám 1/10. Takže tu první, tady tohle, první část, označím 1/10 a tady tento bod, to bude obraz čísla 1/10 na číselné ose, a udává množství takové, že jednotku rozsekám na 10 stejných dílků a vezmu si jeden. No a když si ty dílky vezmu dva, tak úplně přirozeně budu říkat, že jsem si vzala 2/10. To druhé číslo budou teda 2/10, další 3/10, 4/10, 5/10, 6/10. A teď se na chvíli zastavím. Co to znamená číslo 6/10? To znamená, že jsem si vzala celek, rozdělila ho na 10 stejných dílků a to množství, které mám, je 6 těch dílků z těch 10. A tady bude 7/10, 8/10, 9/10. A tady to poslední číslo, to odpovídá tomu, že vezmu 10/10. To znamená, že jednotku mám rozsekat na 10 dílků a to množství je všech těch 10. Ale to úplně přirozeně odpovídá číslu 1, to je ten jeden celek. Stejně tak, představte si, když něco, představujte si úplně, co chcete, rozsekáte na 10 dílků a vezmete si jich právě 5. Jaké celkové množství jste si vzali? Z 10 kousků vezmete 5. No tak to jste si vzali přece přesně polovinu. Dá rozum, že číslo 5/10 je potom rovno také číslu 1/10.
a obrazy čísla 1/2 a 5/10 na číselné ose zcela přirozeně splývají, protože označují stejné množství. A teď, protože zapisovat čísla takhle, a to je ve tvaru zlomku, by nebylo úplně šikovné, tak se domluvíme, že tato čísla, tato význačná čísla, a to jsou ty desetiny, budeme nějakým způsobem zapisovat. A budeme je zapisovat následujícím způsobem. Číslo 1/10 budeme psát tak, že napíšeme 0,1. Té čárce se říká desetinná čárka. Desetinná čárka. A je to znak, který mi dá najevo, že mám jednotku dělit na nějaké dílky, a ten zápis se čte 0,1. A znamená to množství takové, že rozsekám jedničku na 10 dílků a jeden si vezmu. Číslo 2/10 budeme zapisovat tak, že napíšeme 0,2 a budeme ho číst 2/10. A víme, jaké to znamená množství. Mám rozsekat jednotku na 10 dílků a to množství, které chci, je 2 ty dílky z 10. Dál, úplně přirozeně, budeme 3/10 zapisovat jako 0,3, ale budeme to číst jako 3/10. 0,3. 4/10 budeme zapisovat jako 0,4, ale budeme to číst jako 0,4. Abychom pořád zdůrazňovali, že ten počet kousíčků, na které dělíme jednotku, je 10. Proto budeme pořád říkat desetiny. 5/10 budu psát jako 0,5 a budu říkat 0,5. Abych zdůraznila, jednotku jsem rozsekala nejdřív na 10 a pak si z nich beru 5. Proto říkám 0,5. Mohli bychom teda zavést i třeba něco jiného, ne? Třeba bychom mohli tu jednotku sekat na 7. A to by potom znamenalo 0,57. A bylo by to divný, protože sedmičku nikdo nemá rád. Proto to sekáme na desetiny a pohybujeme se v desítkové soustavě, a ne v sedmičkové soustavě. A právě to se vám bude zdát jako otravné, že pořád říkám, teď jdu dál, jo. 0,6 píšu, ale čtu to 0,6. A to vás bude otravovat. To, že budete muset ve škole a všude a třeba na bankovním nějaké smlouvě psát slovy 6/10. To je ale proto, aby jsme dali najevo, že tu jednotku sekáme na těch 10. Tak si to budeme pamatovat, budeme říkat desetin a budeme rádi, že ta soustava je desítková a není třeba 137. Jo? Tak na oslavu těch desetin, jak číslo 7/10 píšu jako 0,7, ale čtu ho 0,7. 8/10 píšu jako 0,8, ale čtu 0,8. 9/10 píšu jako 0,9 a čtu jako 9/10. A teď co s tou jedničkou? Mohla bych to zapisovat jako nápad, jo? Co kdybychom to zapsali jako teda 10/10 a zkusili nějak ten trik s tou nulou? Takže vím, že tam má být 0. Za tuhle cestu, kterou jsem tady vyputovala, jsem už jaksi pochopila, jak to dělat, takže teďka prostě přicházím s novým nápadem, že bych napsala 0,10 a četla to jako 10/10. No dobře. Ale podívejte se sem, bylo by to divný. Až se začneme učit o setinách a tisícinách, tak pochopíme, že tohle by byl veliký problém a číslo 10/10 nebudeme zapisovat jako
0,10, protože by to dělalo problémy s tímhle zápisem, ale 10 desetin můžeme napsat jako 1,0, ale číst to budeme jako 1,0 desetin. Protože to 10 desetin odpovídá celé jednotce. Potom na dalším videu se seznámíme s tím, jak teda číst ta ostatní čísla, co to množství vlastně znamená. Zbavíme se té číselné osy a začneme už hovořit jenom o těch desetinných číslech, protože dá rozum, že tak, jak se vzdálenost mezi nulou a jedničkou dá rozsekat na 10 dílků, no tak se dá rozsekat na 10 dílků i třeba vzdálenost mezi 4 a 5 a nasekám tam 10 dalších obrazů nějakých nových čísel a vůbec vás nepřekvapí, protože umíte měřit teplotu a s desetinnými čísly už jste se setkali, že tady někde na číselné ose můžu vyznačit třeba číslo 4,3 desetiny. A znamená to, že mám vzít množství, které odpovídá 4 celým kusům, neříkám čeho, je to jedno, to je už na vaší představě, to je abstrakce, a potom mám ten dílek rozsekat na 10 a vzít si 3 desetiny. To znamená zápis čísla 4,3 desetiny. No a víc o tom zase na dalším videu.